Čus, ahoj lidi, jak se vede, já jsem Matouš a dneska se spolu podíváme na nejnovější chladič od Silencium PC, na Feru 5 Dual Fan a postavíme si do toho PCčko. Jdeme na to. Dneska to nebude o stavbě PCčka jako takové, nebude to o tom procesu těch videí. Tady máme spousty, jak postavit PCčko, jak postavit PC s Anet, s Radovanem, budget PCčko a tak dále. Na to se můžete jít podívat. Dneska to bude o tomhletom chladiči. Silencium PC Fera 5, nástupce legendární trojky, která běží v každém z počítačů, který tady máme. Je to kompaktní a skvělý chladič na váš procesor za neuvěřitelně super peníze. Tato verze se dvěma fanama stojí 899 Kč a ta levnější s jedním větrákem stojí 750. Osobně bych asi šáhl po této trošku dražší, protože letos je překopaný úplně všechno, a to včetně větráku. A za těch 150 korun si myslím, že ten větráček uvnitř navíc stojí, i kdybyste ho nechtěli použít kvůli účinnosti nebo hluku do vašeho systému a můžete ho použít třeba jako outtake dozadu a tak dále, což je podle mě naprosto super. Fera 3 je výtečný chladič. Je to legenda mezi poměrem cena výkon za neuvěřitelně skvělý peníze. A tak mě docela osobně zajímá, co všechno je nového na Fera 5, jak bude účinnější, jak bude hlučná nebo nebude hlučná, jak je postavená a jak snadný bude proces instalace, protože to je jediná věc, která mi připadala jako komplikovaná nebo jako lehké mínus na předchozí generaci. Nicméně Silencium PC nám neposlalo jenom svůj chladič, poslali nám i nejnovější case. Ta se jmenuje Ventum VT4V. Je to krásná case, sice ji nemám otevřenou, ale je to shodou okolností ta samá case, kterou jsme použili s Atorem na jeho kanále, v jeho videu, kdy jsme proti sobě stavili PCčka a snažili jsme se každý postavit svůj počítač do hodiny. Tahle je bílá, vypadá senzačně a já se moc těším, až si do ní dneska postavíme PCčko. Nicméně, jak jsem říkal, tak stavení PCčka není hlavní náplní tohohle videa. Představíme si komponenty, které budou v počítači, představíme si procesor, který bude muset tady Fera 5 uchladit. Podíváme se na ty nejnovější komponenty, hlavně na ten chladič a trochu i na tu case. Pak bude nějaký timelapse, kdy si postavíme počítač a pak benchmarky a nějaké vyhodnocení. Tak se podíváme na komponenty. Do Silencium PC nepatří poděkování pouze za chladič a za case, ale také i za zdroj. Poslali nám 650W zdroj 80+ Gold s názvem Supremo L2, což je super ideální na tuto sestavu, všechno nám to utáhne, ale představíme si i zbytek. Tak, máme tady 2x8 GB DDR4 paměti s frekvencí 3733 MHz. Do toho použiju vlastní 128 GB M2 SSD, který je sice trošku starší, ale přesně na tyhle ty případy ho mám k dispozici, když stavím nějaký to PC a podobně, abych nemusel půjčovat zbytečně drahý M2 SSD. A mám na něm předinstalované Windowsy se všemi benchmarky, co potřebuju. Jako hlavní komponenta, která bude tady pod hvězdou večera, je i9-11900K. Původně jsem chtěl tady i7-11700K, ale říkal jsem si, tyjo, má to přece jenom být nový chladič, má zvládnout mnohem víc a tohle je docela bestie, která hodně topí. Takže ideální na tyhle ty benchmarky. Pokud byste ale chtěli následovat tenhle ten PC build a chtěli byste si sestavit podobnou sestavu, tak doporučím spíš tu i7 a možná trošičku větší SSD nebo nějakou plotnu navíc a mohla by to být docela super sestava. Jako grafiku tady máme 6700 XT od Gigabyte. Je to ideální grafika na Full HD hraní ve vyšších FPSkách nebo nižších FPSkách v QHD. No a všechno to dáme do základní desky Asus Prime Z590P, která má všechno, co potřebujeme a je to ideální poměrce na výkon, což vlastně je takový téma celého tohletoho počítače. Všechno takový budgetový, ale bude to ve finále docela našlapaný. Tak jo, já si nemůžu pomoct, než začneme stavět, tak já se chci podívat, jak vypadá samotný chladič, protože mají tady být docela velké změny a už od prvního pohledu vidím, že máme v balení i termální pastu Pactum PT3, což je super, protože v předchozím balení u Fery 3 byla PT2. Tahle by měla mít i lepší viskozitu, měla být líp napatlat, aplikovat na procesor, tak to pak uvidíme, ale super, že tady je. Potom samozřejmě návod jako takovej, který vypadá opět poměrně složitě, ale jsem zvědavý, jestli to bude složitý tak jako u Fery 3. Na to se podíváme potom. Tak, co je dál v krabičce? Počítám, že samotný chladič, samozřejmě je to Dual Fan edice, takže tady máme dva větráky a samotný chladič, který se vzhledově hodně změnil. Celá ta základna vypadá hodně jinak, respektive je podobná, ale
v zásadě i hodně jiná. Šupiny jsou o dost blíž v sobě a mají profil jak řetěz z motorové pily. Tohleto seskupení, tohleto navržení celého chladiče by mělo mít za výsledek to, že bude chladit až o pětinu líp, na to jsem zvědavej, a měl by být i méně hlučnější. Každopádně hodně zajímavý, to je super, tak to jsem rád. Jsou tady šroubečky s pružinkou, to mi hrozně chybělo u trojky, to je pecka. A dole máme 4 velký heatpipy měděné, co vedou až dolů na hlavní plochu, kde bude docházet k výměně tepla s procesorem. Tak, tohle bychom mohli odložit. Dále v balení už nic není, podíváme se na samotný fany. Tak. OK, větráky působí rozhodně hodně jinak. Mají zářezy v listech. Připadá mi, že je jich tam i víc. Opět stejně jako na chladiči, jsou tady zářezy v lopatkách. Myslím si, že to bude mít stejný následek jako tady u chladiče, a to lepší chlazení a mělo by to být těžší. Jsem na to hodně zvědavej, hodně se mi líbí, jak je to udělaný. A tohle to je další věc, co mě hodně překvapilo, mile překvapilo, a to je možnost řetězit větráky jako takový, což znamená, že můžete zapojit jeden do druhého a nepotřebujete použít víc slotů na CPU fan na základní desce. To je super, to se mi moc líbí. Tak jo, jdeme na to. Ještě si rozbalíme kejsu, na to se podíváme a pak si postavíme PCčko. Tak jo, ještě samotná kejsa, která mě hodně zaujala, když jsme natáčeli to video s Atorem. A pořádně jsem si ji ani nestihl prohlídnout, ale na první pohled se mi hrozně líbila. Hlavně v té bílé variantě. Tak, ježiš, to je pěkná. To se mi moc líbí. Tepecka. Temperované sklo. Líbí se mi, že tady máme předinstalované 4 větráky. 3 vepředu, 1 vzadu. Zároveň se mi hrozně líbí ten mesh vepředu, který vypadá hrozně dobře a propustí hromadu vzduchu. Máme tady filtr magnetický nahoře. Určitě tady bude i něco ve spod. Tak, samozřejmě je tady ještě jeden ve spod a mně osobně se opravdu líbí a jsem zvědavý, jak bude vypadat výsledný PCčko. Tak, to jsme si představili komponenty, podívali jsme se i na samotný chladič. Jdeme postavit PCčko, spuste timelapse. Tak jo, právě jsem ve fázi, kdy mám nainstalovaný procesor, mám nainstalovaný ramky a mám vevnitř M2 SSDčko. Říkám si, že bychom dovnitř mohli dát i chladič a potom to všechno zasadit do skříně a pokračovat dál. Takže dostáváme se do fáze, kdy otevřu náš návod a podíváme se na to, co tady máme. Tak jo, návod zdá se být docela takový jako zredukovanější, příjemnější než u Fairy 3. Vezmeme si backplate, vezmeme si tyhle ty klipsničky, dáme si do nich kovové části, do kterých se potom zavrtají, nebo respektive zašroubují tyhle ty distanční sloupky a pak už se to celé jenom namontuje. Respektive tenhle ten předek se namontuje na backplate, na to se potom dá chladič, na ten se cvaknou větráky. Mělo by to být docela jednoduchý. Tak, super, teďka si vezmeme chladič. Máme na něm i napsáno, jakým směrem půjdou větráky potom, takže to je naprosto senzační. Šroubečky, kterýma se to chytne, jsou předinstalovaný na samotném chladiči a mají pružinku, to se mi hrozně líbí. Teďka už nám chybí jenom vlastně termální pasta, kterou uvidíme, jak se teda rozpatlává, jestli teda líp nebo hůř. Tak. A jdeme na to. Nějaký normální slušný množství. Jde hrozně jednoduše ven. Tak, slobneme ochranu folii, vezmeme samotný větrák, chceme teda, aby vzduch šel tímhletím směrem, takže to máme dobře. A nasadíme a šroubujeme. Ježiš, to je super jednoduchý. To je bomba. Tak jo, super a chladiče na místě. Teď už jenom zbývá vzít větráky. Tak, jenom se podíváme na základní desku, kde máme, návod už nepotřebujeme, kde máme na základní desce CPU fan, abych to mohl nějak normálně srovnat, většinou bývá nahoře. CPU fan je tady nahoře, takže budu chtít, aby kabel byl tímhletím směrem a vezmeme si sponky, klipsny, nevím, jak tomu chcete říkat, přesný odborný termínek, tak, zacvaknem, ha, to je super, protože z toho nevypadnou v tuhle tu chvíli. Ale
Uvidíme, jak to dopadne. A v tu chvíli si tam můžu vlastně dát i tu druhou. Protože já hrozně nesnáším, když si tam zandám tu klipsnu. A pak mi vlastně celá ta druhá spadne na zem, někam dopryč. Tak, chytneme si tady kabel. Tak, jak to tam pasuje? Ona zapadne mezi ty žábry tady. A chycení. Mega jednoduchý, tak to je super. To se mi hodně líbí. Tak, a je tam? Zabralo to kolik? Maximálně 10 minut, možná ještě míň. Teď si spojíme větráky dohromady, abychom je měli řetězený a zapojíme si CPU fan tady do správného konektoru. Máme zapojený chladič. Zbývá tady trošička kabele navíc, ale vzhledem k tomu, že nemáme obsazený první slot ramky, tak to můžeme schovat tady hezky pod ten větrák. Tak. Pecka. Vypadá to skvěle. Vypadá to dobře. Hlavně za to můžu pořádně uchopit. Krásně manipulovat s tou základní deskou. To je super. Moc se mi to líbí. Jsem zvědavý na výsledky. Protože so far so good. Pecka. Tak jdeme dál? Jdeme dál. Tak jo, Hotovson PC je hotový, já ho teďka zapojím a dáme si společně první spuštění. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tak jo, připravený. OK, 3, 2, 1. A jedem. Ne asi. Nice. Ukaž se, Borče, jak vypadáš. Jedem, jsme spuštěný. Všechno krásně zapojený. Pecka. Hrozně se mi líbí ten meš dopředu. Ty tři větráky. Naprostá bomba. Většinou dělají firmy to, že dozadu dají v obyčejnou 120 nějakou tmavou a tady je dokonce ten stejný větrák jako tady vepředu, což je super. Je tady hromada místa na nějaký vodní chlazení, ale tím, že jsme měli vzduchový chladič, tak se i krásně dalo šáhnout dovnitř a zapojit slot na procesor. Je tady dost místa na cable management. Asi byste měli trošku větší problém než já, pokud byste zapojili HDDčko, ale jinak je tam hromada místa a vypadá to dobře. Vypadá to velice čistě, možná ještě tato sekce s těma kabelama, tady bych chtěla trošku zakryt nějak, ale pro účely testování a pro to, jak to PCčko vypadá teďka, si myslím, že veliký úspěch. A mám pocit, že díky Atorovi budu stavět PCčka za hodinu mnohem častěji. Takže super, jdem to zapojit, jdeme se podívat, co zvládne chladič. Tak jeho počítač je hotový, nainstalovaný, máme tam Windowsy a už půl hodinky běží AIDA 64 Extreme a běží stres test CPUčka. A musím říct, že po hlučnosti, po hlučné stránce dělá víc hluku ta skříň jako taková, než vlastně chladič procesoru. Dostal jsem se v měření na nějakých 1,40 decibelů, něco okolo 40, což je naprosto senzační. To je bombová hodnota, i notebooky v zátěži jsou hlučnější, to je naprostá pecka. Co se týče teplot, tak už jsme se dostali na půl hodinky. Teplota mi chvilkama skočila třeba na 85-86 stupňů, ale pokud se podívám na hodnoty, které jsou aktuální, které se pořád refreshují a dávají dokola, tak 77, 78, 76 stupňů je to, co se objevuje nejčastěji, což je naprostá bomba. Je to, ještě jednou říkám, i9, 11900K a tohle je vzduchový chladič, prosím pěkně. Pamatuju si, že když jsem testoval i7 11700KF, tak jsem na ní měl Silencium PC Fera 3 Evo a i7 se s tím chladičem dostávala na 93 stupňů, což je šílený. i9 nepřekročila hranici 80 stupňů, co se týče nějakého dlouhodobého testování, nějaké dlouhodobé teploty. To je naprostá paráda, běžíme celou dobu na maximálních otáčkách, tedy nějakých 1700-1800, co je schopný ten chladič udělat, vyprodukovat. Procesor máme na 5,3 GHz, tedy maximální turbobus, který zvládá sám o sobě. To si myslím, že jsou bombové hodnoty. Ideální teploty, 79 stupňů strop, tady teďka vidím poslední 2-3 minutky, to je naprostá paráda. A hlučnost víceméně žádná. Takže doporučím ho po této stránce, doporučím za 800. Naprostá paráda, bombový výsledky, hrozně tomu fandím
A jak jsem říkal, mít RGB verzi, tak jsem úplně in a možná bych vyměnil i svýho vodníka za tenhle ten vzduch. Tak dámy a pánové, Silencium PC Fera 5 Dual Fan. Jestli můžu k tomu něco říct, tak to, že jsem opravdu překvapený výkonem takhle malého, kompaktního a levného chladiče. Líbí se mi celková změna designu, celková změna promyšlenosti toho, jak ten větrák funguje, že vlastně do stejně kompaktního těla dokázali dostat opravdu mnohem impozantnější výsledky než naposled. S tím, že osobně bych šel asi do té Dual Fan verze, protože ten rozdíl je 150 Kč a za to dostanete jeden úžasný větrák navíc. Můžete mít slabší skříň a v tu chvíli se vám stane, že máte třeba jenom 3 větráky vepředu nebo jenom 2 a tak dále a potřebujete nějaký outtake, nějaký větrák dozadu. A v tu chvíli můžete použít na procesor jenom jeden fan, protože ten rozdíl mezi jedním a dvěma feny není tolik a přece jenom to dává nějaký hluk navíc. A můžete to použít jako zadní větráček. Nemusíte používat oba dva feny najednou v každém případě. Takže určitě dual fan verze, jinak pod tisícovku naprosto bezvadný poměr cena výkon. Skvělý chladič, ta jeho schopnost uchladit i náročnější procesory a po dlouhou dobu je naprosto senzační. Je méně hlučnější než předchozí verze, to jsem si sám vyzkoušel a to mi věřte, my tady tu Feru 3 používáme s počítačem, který nemají bočnice, takže slyšíme při zátěži úplně všechno. Tohle je naprosto úžasný skok dopředu. Jestli bych mohl něco poprosit, a to by se mi opravdu líbilo, tak kdyby vznikla ještě Silencium PC Fera 5 RGB verze, protože přece jenom barvičky vládnou světu, dává vám to 10% skillu navíc a tak dále. Zkrátka barvičky jsou hezčí, ježišmarja. Ale pokud máte PCčko, který nemá temperované sklo, je to třeba uzavřenější a podobně, tak vám to vůbec vadit nemusí. A i v tomto případě, pokud hledáte ideální poměr cena výkon a nezáleží vám na RGBčku, tak je to úžasný chladič. Vřele doporučuju a ta Kejsa se mi taky opravdu moc líbí. Jako to, že má 4 vlastní větráky RGBčkový v základu, hromadu místa a tak dále. Myslím, že jsme tady postavili docela slušný herní počítač a bude škoda ho teda jako dávat zpátky, rozdělávat ho. Takže to by bylo ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně, určitě dejte like, odběr, zvoneček, znáte to. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Zatím, čau.